Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás Úderná dvojica, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dnes tu máme opäť rozkecáno a témy ako Barcelona, PSG, Mesut Özil, Šikiho, Coutinho, Eddieho Howea, Arsenal. Opäť tu máme dosť nabité, takže môžeme asi začať rovno prvou témou a tou je investičný fond Saudskej Arábie vycoval skúpie Newcastlu a je to tvoja téma, tak poď na to. OK. S hlubokým uznáním k celé komunitě Newcastlu a významu jejího fotbalového klubu jsme se rozhodli stáhnout náš zájem o fotbalový klub Newcastle United. Je nám to líto, protože jsme byli nadšeni a plně odhodláni investovat do tohoto skvělého města Newcastle a věříme, že bychom mohli vrátit klub na místo jeho historie, tradice a zásluh fanoušků. Bohužel prodloužený proces za současných okolností spojený s globální nejistotou způsobil, že potenciální investice již není komerčně životaschopná. Za tímto účelem cítíme zodpovědnost vůči fanouškům vysvětlit nedostatek alternativ z hlediska investic. Jako samotný a ryze komerční investor jsme se zaměřili na budování dlouhodobé hodnoty klubu, jeho fanoušky a komunity, protože jsme si i nadále zavázali ke spolupráci, praktičnosti a proaktivitě prostřednictvím obtížného období globální nejistoty a velkých výzev pro fanoušky a klub. Nakonec během nepředvídatelně prodlouženého procesu vypršela obchodní dohoda mezi investiční skupinou a majiteli klubu a naše investiční téže nemohla být zachována, zejména bez jasnosti ohledně okolností, za kterých odstartuje příští sezóna a nových norem, které začnou platit pro zápasy, tréninky a další aktivity. Majitelem Newcastlu teda zůstává Mike Ashley, což fanoušky Strak nejspíš nepotěší. Takže žádný další peníze v Premier League, no. Je to asi škoda, nebo za mě je to teda škoda. Já jsem se těšil na Newcastle, těšil jsem se, jakým způsobem se jim to třeba podaří vybudovat. A jaký hráči tam třeba přijdou, ale zůstává to teda na stejném, no. Hlavně ten Newcastle mohl být klub, který mohl zachránit pár akože týmů kúpou nepredajných hráčů, respektive hráčů, kterých by za jiných okolností ty kluby nepredali, víš. Taký Bale, Coutinho a podobně. Mohli být přesně ty hráči, kterých by koupil Newcastle a tím pádem to teda spadlo, no. Otázka je, jakože... Jakože jo, ale stejně jak víš, že nemohli by koupit Bale'a, Cavaniho a Coutinho, že prostě mohli by vzít třeba jednoho takhle hodně velkého hráče, že to by jako smysl dávalo, no. Třeba zrovna ten Bale, který jinak asi úplně neprodejnej. Myslím, že tam je priestor, aby přišel na svět jakože další velkoklub, lebo těch hráčů je fakt veľa kvalitných, kteří nehrávají a tak. A bodlo by to, no. Další konkurencia do Premier League. Škoda, no. Jo. Bylo by to určitě zajímavý z hlediska Premier League, by to za mě bylo super. Další klub, který by mohl bojovat i evropský poháry, zase by se zvýšila konkurence a radši než aby se dělala, víš, nějaká ta světová liga, tak bych byl radši, kdyby v Premier League bylo 10 velkoklubů prostě. Mě by zajímalo ten proces, že ako by to zvládali a ako by to prebiehalo celé, víš, že... To by bylo hodně zajímavý. Škoda, no. Je to škoda, za mě taky škoda. Jakože, a myslím si, že i pro fanoušky Newcastle je to škoda. No, tak to je velká takhle, škoda, zase... podle mě. Na druhou stranu víš co, z pohledu jako fanoušku, ať už to je kdokoliv top 6, tak je to podle mě pozitivní zpráva. Protože Newcastle by byl dlouhodobě konkurence, v nějakým 3 až 5 letém horizontu by byl Newcastle určitě konkurence pro tu top 6, takže z pohledu asi fanouška je to jako dobrý, ale z pohledu jako celkově fanouška fotbalu, tak za mě je to škoda, protože tam mohl být další velký klub a bylo by to zajímavý určitě. Určitě ano, no. Škoda, no. Ale já jsem se těšil na ty nákupy, na ty predaje, že by vykupili těch nepotřebných hráčů z těch velkoklubů, ty by se možná opět chytili. A zároveň by víš, že bylo by i zajímavý, jakým by šli stylem. No. Víš, že jako jestli by právě šli tím, že vemou Bale'a a tak, a nebo by naopak šli takovým mixem toho, co dělá vlastně Lipsko a mixem toho, co dělalo jakoby City nebo Chelsea v minulosti. Víš, že takovej ten mix toho, že ano, jdem brát hvězdy, ale jdem brát i mladí. Šli štýlom Chelsea alebo City. Já si myslím, že títo ľudia z tej Saudskej Arábie, Kataru a týchto všelijakých šejkovia, oni chcú úspech čo najskôr a
Neverím tomu, že oni by vsadili hneď na nejakých mladíkov. Na nejaké nahypované, talentované hviezdy, áno, ktoré by dali nejaký ten mediálny hype, určite áno. Ale neverím, že by vykupovali hráčov, ja neviem, zo Salzburgu. Tomu sa mi veriť nechce. No, ale nejakého nahypovaného Brazilčana, to už áno. Yes. Bylo by to určite zaujímavé, ako je to škoda, ale... Třeba přijde nějaký, no přijde třeba nějaký jiný majitel, já si stejně myslím, že Newcastle jako bude mít novýho majitele, jenom je otázka času kdy. No ale on už ho predává ten klub strašně dlho, no to víš, to je právě. Také, o tom predaji Newcastle se rozprává, ty kokso, nevím, odkedy registrujem nějako viac to dianie, nielen také na ihrisku, ale aj mimo neho, kusy sa rozpráva Mike Ashley, predaj. Teraz to už vyzeralo, že to klapne, no a neklaplo to, čo je škoda. Ale verím tomu, že do 2 rokov je to fakt. Už sa to stane, lebo no, ten majiteľ je aký, povedzme si úprimne, aj zázrak podľa mňa, že sa Newcastle drží tam, kde je. Súhlasím, no. Ideme na ďalšiu tému. Rangnick už nebude spolupracovať s Red Bullom. S rakúskym výrobcom energetických nápojov spolupracoval od roku 2012, kaučoval FC Salzburg, neskôr viedol Lipsko, ako tréner aj športový riaditeľ. Od vlaniaška bol priamo zamestnancom Red Bullu. Myslím si, že nastal správny čas na ukončenie môjho pôsobenia v Red Bulle. Ďakujem majiteľovi, že mi dal príležitosť vybudovať niečo výnimočné. Salzburg dovedol k 2 rakúskym double, Lipsku pomohol zo 4. ligy do najvyššej nemeckej súťaže, kde sa v sezóne 16-17 stal vicemajstrom. V roku 2019 hralo v finále Národného pohára a dvakrát postúpilo do Ligy majstrov. Ďaká Rangnickovi Red Bull príklad úspešného futbalového manažmentu, povedal majiteľ. Nemecký odborník v minulosti kaučoval aj FC Schalke 04 a Hoffenheim. Nedávno rokoval o príchode do AC Milano, no s talianským klubom sa nedohodol. Myslím, že v minulom rozketáne sme to riešili, že škoda, že do toho ACčka nešiel, respektíve, že by ho mohli zobrať na pozíciu športového riaditeľa. Každopádne zaujímavé meno, podľa mňa pre veľa klubov, ktoré sa koncepčne trápia. A uvidíme, kde skončí, no. Souhlasím, ako ja si ho dovedu predstaviť. Barcelona, United. To sú první 2 kluby, ktorí mi jako napadli. Podľa mňa ostane v nemeckom nejakom týme. Víš, že kde to... A kam by šel, akože v Nemecku, víš? Že by šel do Bayernu? Nemusí to byť podľa mňa úplne, že top tým, ale... To by mi nedávalo smysl, proč by to dělal, když víš, že podľa mňa, když už by chtěl zůstat v Nemecku, tak by to chtěl jakoby aspoň dodělat ten titul třeba v Lipsku. Víš, jak to myslím? Podle mě se chce posunout někam úplně jinam. Proč by zůstával v Německu? To nedává smysl, aby potom odcházel z Red Bullu. Nikdo po něm určitě nechtěl, aby z Red Bullu odcházel. To bylo, dovolím si tvrdit, jako na jeho rozhodnutí, že určitě ho nikdo nevyhodil. On tam vybudoval takový proces, nebo respektive ten proces za tu dobu jeho působení byl tak působivý, že za mě určitě ho v žádném případě nemohli vyhodit. A to bylo jeho rozhodnutí, takže nedává absolutně podle mě žádný smysl. Ale když se podle jeho minulost, prostě stále byl v Německu a tak dále a tak dále. Hertha před pár měsíci mi ukázala ambiciu dostat se vyššie. Jako takhle, já si dovedu představit, že by zůstal jako trenér v Německu, to jo. Ale jako sportovní ředitel si nedovedu představit, že by byl v Německu. To by pro mě byl hrozný krok dozadu, pro něj. Jakože víš, že zbytečně, že to už mohl být v tom Lipsku, kde mohl vytvořit něco jako většího. A myslíš, že má ambici ostavit trenérom? To nevím. Těžko jako za mě v jeho pohledu ten sportovní ředitel dává větší maximální smysl. Určitě, byl tam vynikající. Jako trenéra si ho nikdo nepamatoval za mě. Nebo pár lidí, dobře, ty, co sledují Německu ligu hodně aktivně, tak třeba jo. Samozřejmě znal jsem ho jako, ale neregistroval jsem ho jako top trenéra. Zatímco teď ho registruji jako jednoho z nejlepších sportovních ředitelů na světě a je velice, velice málo, kterých jako řadím výš a možná jakože jeho řadím úplně nejvíc za to, co dokázal s Lipskem. Určitě ano. Určitě. Takže já si jakože, víš, už jsme se bavili, Barcelona jakým způsobem pracuje s hráčem a absolutní tragédie. United, tam to není o moc lepší, když to teďka zlepšilo a myslím si, že tyhle dva týmy by brutálně potřebovaly někoho takového na pozici sportovního ředitele, který se bude starat prostě čistě o tu fotbalovou stránku. Ako United hledá sportového ředitele už asi 3 roky, tam se to stále řeší v médiách, že prostě ten a ten. V Barceloně to podle mě nepřipadá ani do úvahy, tam tomu absolutně nevěřím. No takhle, ne že bych čekal, že tam přijde, ale že by absolutně dávalo smysl, že by tam měl být někdo takový. Určitě ano.
Určitě ano. Za mě i to ACčko by bylo skvělé, no ale... Škoda, že to nevyšlo, respektive možno to ještě vyjde, no. Bylo by to skvělý pro ACčko, nevím jestli pro rangníka, no, jakože... Jako samozřejmě jako, může tam jako challenge, tu challenge velká, víš, AC Milano je prostě stále brutálně jakože velkoklub, víš. Jako challenge určitě obrovská, víš, ale... Víš, že... Reálně by byl on ten muž, o kterém by se rozprávalo, že to je ten muž, který vrátil ACčko zpět na vrchol. No jo, ale já to chápu, jenomže to by bylo prostě, to je fakt jako dlouhodobý proces, to není něco, co se stane za 3 roky. A... Otázka na druhou stranu je, že akú má sieť v Taliansku, pretože ok, no musí mať tiež nejakú sieť scoutov, blablabla, nejaký prehľad do tých mladých hráčov, talentovaných a tak. A otázka je, že keď príde do Talianska, ako to bude tam? Spomeňme si na Mončiho, keď prišiel do AS Rím, ono, v podstate tam mu nevyšiel ani jeden nákup. Proste Monchi v AS Rím, totálna tragédia. Vrátil sa do Sevilla a je to proste šupa opäť. Ale takýto Nemec, vieš, predsa má tu nejakú tú základňu a tak. Preto som rád, že ostať v Nemecku dáva pre mňa zmysel a v inej krajine sa môže trápiť. Ako ten Mončino. Proste Monchi a Sevilla ide dokopy, Monchi a AS Rím, to bola tragédia. Jo. Jakože jo, ale za mňa je tohle zase o čase. Pokud seš dobrý sportovní ředitel, tak dobře, nebude to dokonalý první rok. Ale ty kontakty si časem vybuduješ, podle mě. A důležitý je, jakým způsobem přemýšlíš nad tím fotbalem. A pokud on vybudoval tohle z Lipska, tak nad tím fotbalem přemýšlí velice inteligentně. Určitě ano. Takže tak, no. Ale možná je to ta ambice třeba i trénovat. Víš, že už nechce dělat sportovní ředitel, ale chce přímo trénovat. Jo. I když, nevím, záleží, uvidíme, jaký budou jeho další kroky, ale určitě nás to bude určitě zajímat. Určitě ano. Ezil. Náš borec. Mesut Özil v létě dres nezmění. Smlouva nejlépe placeného hráče Gunners vyprší na konci příští sezóny. A i přesto, že si od restartu fotbalu nezahrál jedinou minutu, nemá v plánu se poohlížet po novém angažmá. Německý záložník si přijde týdně na 350 tisíc liber, v této sezóně si ale připsal jen jediný gol a k tomu přidal 3 asistence. Oficiální stanovisku Arsenálu k absenci Özila na hřišti mají být jeho problémy se zády, nicméně objevují se velké pochybnosti o tom, zda je to pravda a jestli je součástí plánů trenéra Artety. Právě proto se objevovaly informace o tom, že by mohl záložník změnit klub v případě, že Arsenal najde vhodného kupce. Jeho agent ale říká něco jiného. Nemyslím si, že Mesut před létem 2021 odejde. Má smlouvu, která se nijak nezměnila, zůstane v Arsenálu. Agent nicméně naznačil, že po vypršení jeho stávající smlouvy Arsenal opustí. Až kontrakt skončí, odhaduji, že na 90% odejde. Možná Asie, Amerika, Turecko, kdo ví. S Özilem byl, no dobrý, ok. Takže Özil, hele, asi žádná novinka, je to něco, co řešíme prakticky už 2 roky. Özil v Arsenalu nehraje, když hraje, tak hraje tragicky. Měl tam takovou chvilku pod Artetou, že běhal. Jo, ale reálně to ti zvládne. Asi. No, ale víš co, tohle u Özila se cenilo, protože on jako neběhal. Ale reálně tohle ti zvládne každý kluk z akademie běhat. Víš co, tam jakože on reálně sice běhal, ale neměl absolutně žádný čísla. Takže u Özila se vždycky řešil, že neběhá, ale měl brutální čísla vždycky Mesut. On měl fakt jako, on jednu sezonu měl dokonce náběh na to, aby překonal rekord asistencí. Nakonec to teda nepřekonal, který drží Andrej. No, lebo tam drží má Andrej. Polovicu jakože brutálně slabou. Ale schválně, já si už googlím, jakože ty sezóny, jaké mal. Dajme tomu v Reale alebo v Arsenale, keď začínal. Kámo, on měl brutální čísla, jakože Özil, vždycky. On byl jakože fakt na asistence, byl, jako poslední třeba 3 roky už to bude špatný, ale možná i víc, možná 5. A to je taký hráč, který se podle mě dost nepřizpůsobil tomu fotbalovému trendu, víš. Taký oldschoolovský, prostě playmaker, klasická desiatka, která tam bude dávat prihrávky, ale to už v dnešní době nestačí, no. Jo, souhlasím, no. Tam právě ten nástup těch trenérů je jako právě Pochettino, Klopp a tyhle trenéři, který hráli především na to, že celý tým musí makat, je to fyzicky náročnější, je tam větší energie, je tam větší důraz hlavně na tu fyzičku, tak tomu se Özil prostě nepřizpůsobil. A ono, když ti jeden hráč potom vypadne, tak je to hrozně moc znát. Jo. Schválně, jdeme sezóny 8-9 vo Werderi ještě, 3 góly, 15 asistencí. Iba bavíme se o Bundeslige, jo? No, ok. Můžeš klidně, jakože, no. Tak nemám to pospolu, víš, mám to tak na ty soutěže rozdělené. Další rok, 9-10, 16 asistencí v Bundeslige, 9 gólov. Potom prestup do Reálu, 6 gólov, 19 asistencí.
Ďalší rok v La Ligue 4 góly, 19 asistencií. Ďalší rok 9 gólov, 16 asistencií. Príchod do Arsenálu 5 gólov, 10 asistencií. 4 góly, 6 asistencií. 6 gólov, 19 asistencií. 8 gólov, 10 asistencií a potom už nastal ten úpadok, no. Ale v Reále, sezóna... kámo, a vo Verderi to sú brutálne čísla, no, ako mať. Ale kámo, i v Premier League. Jakože víš, jak dal 19 asistencí, to je, Henry má 20, to je rekord Premier League, jenom takové. S De Bruynem. No, letos ho dorovnal Kevin, no. Ale víš, že to jsou extrémní čísla, Özil byl fakt jako vynikající, ale právě to bylo o tom, že on dal tu sezonu těch 19 gólů a pak postupně se začal ten fotbal trošku už měnit a on prostě... Prostě změnil se fotbal, no a Özil na to doplatil. Ale, že by to nebylo iba o fotbale, aj prostě ten Özil. Absolutně žádná snaha přizpůsobit se, trošku makať. A myslím si, že keď dostal ten kontrakt v tom Arsenále, tak se s tím uspokojil, víš. Od něho nevidíš žádnou ambiciu prostě makať, drieť. Prostě on už je spokojný, že má takovou zmluvu, jakou má. A absolutně nehrá 2 roky, veď on za 2 roky odohral v Premier League 2000 minut za 2 roky. A proste vidíš, že tam on tú ambíciu nemá, on už chce len proste prachy, dokončí kontrakt, odísť, niekde sa zašiť a mať chill proste. Jo, a akorát, že on už v době, kdy dostával ten kontrakt, tak byl hodně špatný. Jo. Jako hodně špatný. To tam se řešilo, že půjde do United a já jsem extrémně si ho přál, aby nepřišel. Tam jakože já jsem se modlil, protože tam právě se řešilo, že a já říkám, ty pičo, jenom prosím na Özila, ty vole. Že to bylo úplně, že nakonec přišel Alexis, no ale tak ten aspoň běhal. Ale jakože Özil reálně, kdy tu smlouvu dostal, jak je to dlouho, 3 roky? Počkej, schválně, to tam bude napísané. Zmluvu dostal v roku 2018, február. Takže 2,5 roku je to, no. Dva a kousek. A v roku 2018, myslím, že to už byla ta sezóna, která prostě... To už byla hodně špatná, už ta předtím podle mě byla jako špatná, pokud se nepletu. Sezóně 17-18 mal 4 góly, 9 asistencí. No, takže to nebylo ještě úplně tak špatný, ale už tam byl velký pokles, protože tu sezonu předtím měl 19, ne? 10 a předtím 19. Aha, ok. Ale i tak byla tam vidět jakože sestupná tendence, víš co, že měl 19, 10 a ok, pak 9, no. Ale... A paradoxně, když dostal zmluvu, když jsem povedal někdy vo februári, aha, tak v té sezóně dal už iba dvě asisty, potom se zranil, nehral a další sezóna už byla ta tragická. Jo. Čiže, jako vravím, no, on dostal ten kontrakt a tým to padlo. Škoda, no. A to já si to pamatuju celou tu situaci, to bylo prostě o to, že Özil ten kontrakt ani vůbec neměl dostat, to bylo jenom kvůli tomu, že to bylo kvůli fanouškům Arsenalu ho dostal. Protože na Arsenal byl brutální tlak tehdy, že odchází velký hráči a Özil byl tehdy ještě furt velký jméno. I když už neměl tak dobrý výkony, ale furt byl obrovský jméno. Já bych to přirovnal k případu De Gea a United. To je za mě jako hodně podobná situace. Že De Gea taky v momentě, kdy podepisoval smlouvu, tak ani zdaleka no, nepatřil k top golmanům, jakože v žádném případě. De Gea dostal nejlepší smlouvu v momentě, kdy měl nejhorší formu kariéry. Přesně tak. A dostal tu smlouvu a od té doby pokračuje v tom, že chytá tragicky. Tam jako na tom se nic nezměnilo. A ten případ Özila je v tomhle hodně, hodně podobný, kdy on dostal, vlastně on už byl špatný a dalo by se asi říct, že měl nejhorší formu kariéry. Dostal tu smlouvu kvůli tomu, aby si Arsenal udržel jakousi, dejme tomu, mediální tvář, stejně jako United si chtěli udržet mediální tvář, že jim neodejde v úvozovkách pro některý nejlepší golman na světě. I když tehdy už nebyl. Stejně tak pro Arsenal, chtěli si udržet, aby v úvozovkách nejlepší ofenzivní záložník na světě neodešel. Ale realita byla taková, že oni už ty výkony neměli a dostali to primárně jako za to jméno a od té doby, co dostali smlouvu, tak je ta situace prakticky stejná. Jenom s tím rozdílem, že teda De Gea jako nastupuje pravidelně, ale výkony jsou jako hrozný, absolutní tragédie. A Özil, když nastoupí, tak je taky tragický. Takže jako tam vidím velkou podobnost v nich, no. Velká podobnost, určitě ano. Jenom s tím rozdílem, že De Gea má ještě smlouvu na 3 roky, ne? Nebo jak dlouho? Na 3 asi, no. My určitě no. Na 3. Ok. To bude s velkou pravděpodobností nejdražší, nejvíc platená dvojka na světě, no. Když už teraz je vlastně nejlepší asi brankár platený na světě. Tam asi viac brankárov lepšie platených nenájdeme.
Určitě, 100%. Tak on je nejlíp placený hráč celý Premier League. Celý Premier League, čiže a nevěřím tomu, že v španělské lize Courto alebo Ter Stegen dostává viacej. Není, to 100% není. To určitě, jsme se minule, jako, jak jsme se koukali na ty platy, tak není nikdo placený. Tam jakože se mu nikdo ani nepřibližuje. Já mám taky pocit, že on má snad třikrát více jak Oblak. Nebo víš, že takovýhle šílenosti. Jako to by dávalo smysl, no. Že tam on fakt, jako by museli bychom si dohledat, jestli vůbec nějaký brankář má polovinu toho, co má De Gea. Já si nejsem jistý teďka. To bychom si mohli, teoreticky možná Courtois nebo Stegen, ale nevěřím tomu, že někdo jiný. Neuer možná. Museli bychom si to dohledat. Neuer teraz podpisoval novou smlouvu, no, tak už určitě bude proto, kvalitná, no. Ale nevěřím, že se přibližuje prostě De Geovi. Ne, to ne, ale Bayern má zdravou politiku, co se týká platov, aj OK, jsem tam jako strelil raketu za hráče, ale ty platy a všechno, ta politika je dost zdravá, no. Nemyslím, že se De Geovi bude přibližovat, ale že bude mít aspoň půlku toho, co má De Gea. Protože jako jo, to mě, určitě jo. No, to nejsem si jistý, jestli úplně určitě. Jako Neuer asi jako jo, ale vem si, že on, jak jsme se dívali na plat, tak on má třeba i více jak Kroos a ví, že on by byl i v Reálu asi třetí nebo čtvrtý nejlíp placený De Gea. Ví, že tam ty platy jsou fakt jako extrém, tam jako, že to je extrém brutál a i tak by se zařadil. V Barse by byl, že tam má jenom a Ter Stegen podle mě nebude mít. Ter Stegen podle mě nebude mít velkou smlouvu, protože on stále nepredlžil. Jo. Víš, on tam vlastně on tu predlžil v roku 2017 prvýkrát, a to už jsou 3 roky dozadu, víš, tedy ještě nebyl taky jako je teraz, víš. A jemu právě že už smlouva končí a oni se tam nevědí dohodnout, čiže ten Ter Stegen určitě nebude mít ještě až takou dobrou smlouvu. Takže tak no, nepredajní hráči prostě. Úplně, to je jakože absolutně, to je nereálně je jako prodat, no. A u Arsenal má jakože v uvozovkách výhodu, že už Özil končí, ale i tak měl tam prostě 3 roky a 3 roky nejlíp placený hráč, který ti absolutně nehraje a když už ti hraje, tak je nejhorší vlastně. Zdechujeme to trošku lepší, no. Nevím, no. Myslíš, že ne? Ne, nevím, tak jakože Özil, když už to přeženu, tak aspoň nehrál. Víš co? Že aspoň to nekazal na tom hřišti. De Gea prostě chytá, ale za mě jako letošní sezóně byl prostě nejhorší golman Premier League. Nikdo neudělal tolik chyb jak De Gea. Jo, v této sezóně určitě ano. A že by jako chytil něco navíc, OK, nějaký zápasy určitě něco chytil navíc. Neříkám, určitě, že ne, nebudu mu upírat, že by nechytil vůbec nic. 100% chytil něco navíc, ale prostě on ti udělá chyby v takových těch střelách, který prostě Mason by Mount. No, víš, to by, já nevím, kdybych teď řekl nějakému kámošovi od vedle, tak by to chytil. Je to takový tak. Ty fakt ty střely, které jdou a absolutně nečeká, že bys to mohl pustit. Je to tak, no. Takže nevím, jako jestli ta pozice je lepší za mě, jako kdyby De Gea seděl, ať se mu ten plat platí, hlavně ať to nekazí na hřišti, jako no. No si tak. Pojďme na PSG. Futbalisti PSG potvrdili svoju dominanciu. V piatok zdolali Lyon po bezgolovom zápase v penaltovom rozstrele 6-5 a stali sa historicky poslednými víťazmi ligového pohára. Súťaž, v ktorej na rozdiel od národného pohára nastupovali výlučne profesionálne mužstva, sa totiž Francúzi rozhodli zrušiť. Parížania oslavovali zisk trofeje opäť po týždni, keď predtým triumfovali vo francúzskom pohári. Titul národného šampióna im patrí, hoci sezónu ukončili v krajine galského kouta predčasne. Treble si na svoje konto pripísali 4-krát z predchádzajúcich 6 sezón. Na domácej scéne získali 25 trofejí z 36 možností. Vedeli sme, že tento zápas bude bolieť, veď sme nastúpili proti 8 finalistovi Ligy majstrov. Som hrdý na svojich hráčov. Makajú spoločne, trpia spoločne. Dosiahli sme maximum a môžeme sa sústrediť na naše štvrtfinále v Lige šampiónov. Vyjadril spokojnosť na pozápasovej tlačovej konferencii tréner Thomas Tuchel, ktorý pripomenul, že PSG vyhral pred sezónou aj francúzsky superpohár. Pozbieral tak 4 trofeje. Piatkový duel sa hral v náročných podmienkach, teplomer ukazoval 33 stupňov Celzia. Do hľadiska mali obmedzený prístup aj diváci, na Stade de France ich bolo 5000. Vyhrať pohár vo Francúzsku nie je jednoduché, o tom sme sa presvedčili v lani. Zásluhu na zisku tejto trofeje má veľa hráčov, ktorí v priebehu ročníka nastúpili. Je to kolektívny úspech, povedal Ander Herrera. Parížania už pred vypuknutím pandémie stihli postúpiť do štvrťfinále Ligy majstrov, v ktorom si zmerajú sily s Atalantou Bergamo. Lyon má pred sebou ešte odvetu 8 finále, 7. augusta nastúpi na pôde Juventusu, v prvom zápase zvíťazili 1-0.
Ak sa Lyonu nepodarí triumfovať v najprestížnejšej európskej súťaži, v budúcej sezóne sa nepredstaví v pohárovej Európe prvýkrát od ročníka 96-97. Hele, ja mám takový pocit, nehrál náhodou Lyon venku ten zápas? Ten první, jo, podle mě se hrál na Juventusu, ne? Jo, jenom pro upřesnění, protože tady napsáno, že 7. augusta nastoupí na půdě Juventusu, ale podle mě Juventus jede do Lyonu a bude se hrát v Lyonu ten zápas. Myslíš? A mě se tak vidí, že oni vyhrali von, ale... Mně se taky zdálo, že... Já se podívám radši. Ale mně se zdálo, že... Ne. A jo, tak ne. OK. Takže hrajeme na Juventusa, ale bez diváku, víš, to je také... OK. Tyve, já jsem byl přesvědčený, že hrál... Ale já jsem si myslel, ale vážně, já jsem si těž myslel, že vyhrali vonku 1-0. OK. Ale víš, je to bez diváku. OK, stále tam bude taký aspekt, že hraješ doma, možno necestuješ a že prostě jsi doma, ale je to bez diváku, no, bez atmosféry. No jasně, úplně, no, to je na tom moc to nejhorší, no. A Juventus, aby mal nějakou oslnivou formu, to nemůžeme povedať. Na druhou stranu, Lyon nehral dlho nějaký súťažný zápas, OK, teraz ten pohár, ale nějaká zápasová prax jim bude chýbat, no. Souhlasím, no. Teraz, čo je lepší? Prostě jít proti Juventusu v té formě, jaké mají, tu formu jakože vůbec nemají. Jsou už trošku unavenější, protože mali fakt nabitý program. Na druhou stranu, Lyon bez zápasové praxe, dlho bez súťažného zápasu, nevím, no. A Juventus má Ronaldo. Je to Liga mistrů, vyřazovací část, takže... Jo. Já věřím Juventusu, že postoupí. Podle mě to Ronaldo zase vystřelí. Myslíš? Myslím si, že jo. Jakože Juventus za mě, jakože máme oba dva úplně stejný názor na Juventus. Si myslím, že tam jako se nic nemění a jako z dlouhodobého hlediska se ani nějak podle mě měnit nebude, pokud nepřijde nějaký zázrak. Teď teda dobrý tak jako Artur Zapianiče, že trošku to mění jako struktura toho týmu, ale... Uvidíme, co bude v letě, no. Jako no jasně, uvidíme, co bude v letě. Opět bychom se atakovali. Souhlasím. Každopádně z Juventusu to není dobrý, nemají za mě dobře poskládaný tým, ale mají prostě Ronalda a ve vyřazovací části Ronaldo je monstrum. Takže nedivil bych se tomu, kdyby to Ronaldo vystřelil. A jak jsem jinak minule robil video o Juventuse a našel jsem, že Ramsey má plat 400 nebo 500 tisíc, tak jsem si povedal, pff, kámo, určitě. Pozri si Ramsey, keď podpisoval, daj si do Google, že Ramsey. Že Sigan for Juventus a uvidíš, že 400 tisíc má, alebo koľko plat, tak to je v píči. To si děláš prdel, ne? Jo? OK. Tak je zajímavý, no. Další téma. Artur odmítá návrat do Barcelony. Barcelona začala s přípravami na závěrečnou část Ligy mistrů a na prvním tréninku chyběl Artur. Záložník se v současnosti nachází v rodné Brazílii a odmítá se vrátit zpět, a to i přes varování, že jeho chování je neakceptovatelné a bude řádně potrestáno. Artur Melo měl vedení katalánského klubu vzkázat, že už nechce nastoupit za první tým. Klub mu sice připomněl, že nedostal povolení k tomu, aby si pobyt v Brazílii prodloužil, a pokud se nevrátí, budou z toho vyvozeny disciplinární důsledky. Brazilec se přesto neobjevil na včerejším tréninku, na kterém probíhaly testy na koronavirus. Zdroje z Barcelony neskrývají své znechucení a jsou toho názoru, že jde o nedostatek profesionality ze strany Artura. Od chvíle podpisu smlouvy s Juventusem prý neprojevil žádnou vůli obléknout si dres Barcelony. Setiena nepřesvědčil ani jeho přístup k tréninkům a proto v posledních zápasech nedostal žádnou šanci. Deník Mundo Deportivo se odvolává na osoby z blízkého okolí hráče, které uvedly, že záložník je na klub naštvaný za to, že ho donutil k přestupu do Turína. Pjanic, který do Barcelony přijde výměnou za Artura, se oproti Arturovi stále chová exemplárně a týmu zůstává oddaný. Nevím, jak je to s Arturem, ale to není moje starost. Pjanic se stále do týmu hodně zapojuje, o jeho morálce a profesionalitě nepochybuji, uvedl trenér Juventusu Maurizio Sarri. Hele, je to něco, tohle chování nám podle mě potvrdilo částečně, o čem jsme se bavili v tom podcastu o Barceloně, nebo co nám bylo řečený vlastně ze strany jako fanoušku Barcelony, že ten přístup Artura nebyl úplně ideální podle nějakých zákulisních věcí. Na druhou stranu my nevíme, co se dělo v momentě,
kdy on třeba z té Barcelony vůbec nechtěl odejít a donutili ho prostě, že chtějí Pjaniča a potřebují peníze. To už jsme řešili v tom podcastu. Kdo nevíte, proč vlastně Artur odešel do z Barcelony do Juventusu, tak mrkněte se na ten podcast o Barceloně, kde jsme to řešili fakt jako hodně, hodně podrobně a právě dvojice Artur Pjanič byla hlavní téma celého podcastu. Myslíš si reálně, že co ty chování Artura? Myslíš si reálně, že chcel ísť Artur do Juventusu? Proste človek z Južnej Ameriky, ktorý hraje v Barcelone, je v Španielsku, že chcel ísť do Talianska, do Juventusu? Jakože... Ja si to nemyslím. Takhle, takhle, moje první myšlenka je ne. Druhá je... Záleží, co mu řekli v Barceloně. Víš, pokud mu v Barceloně řekli... Hele, budeš tady prostě náhradník, nepočítáme s tobou a chcem vzít někoho jiného a v Juventusu mu řeknou, postavíme to okolo tebe a budeš jako motor zálohy, tak nevidím důvod, proč ne. Ale samozřejmě z toho prvního pohledu je to prostě Brazilec, chce hrát prostě v Barceloně nebo v Realu, prostě ve Španělsku. Mm. Takže jako další určitě... Další point, co mi napadl, byl ten, že vlastně... Vyletelo mi to, ale že ide do Juventusu, nového klubu, nové pôsobisko, Barcelona mu je ukradnutá, on tú Ligu majstrov teoreticky aj tak vyhrá, keby ju vyhrali, a že proste sa nechce zraniť, proste chce ísť napríklad dajme tomu do nového pôsobiska s čistým kontom. Proste nechce sa pred takýmto prestupom napríklad zraniť. Kámo, na to absolútne neakceptujú, absolútne, ale že vôbec proste. Chápu jako ten point toho celého, že by mě nechce se zranit tak dále, ale prostě v momentě, kdy můžeš vyhrát Ligu mistrů, reálně tady hraješ, víš, že... A s Barcelonou to není, že by neměl šanci, to není, víš co, to není Benfica. Víš, že s Barcelonou má reálnou šanci vyhrát tu Ligu mistrů, a za mě v momentě, kdy máš vyhrát, kdy můžeš vyhrát, tak ty vole, sorry, ale jako... Nevím, no pro mě je to taká kombinácia, víš. Predali ma, jasne. Som na nich nasratý, idem do nového pôsobiska, nechcem sa zraniť, chcem si oddychnúť pred novou sezónou. Taká kombinácia, no ako viem, pôsobí to neprofesionálne, ale na druhú stranu dáva to, akože nehovorím, že úplný zmysel, ale akože ja to akože trošku aj chápem z jeho strany. Hele, ja jediný, co dokážu akceptovať a do toho nevidím, tak je, nevíme, jaký bylo chování vedení Barcelony. A to je pro mě rozhodující v tomhle případě. Ono nikdo neví, co mu řekli jako za zavřenýma dveřma. Ono možná se s nima pohádal, možná fakt vůbec nechtěl odjít a byl doslova jako vytlačený. A v ten moment bych to pochopil. V ten moment, kdy mu prostě řekli, buď půjdeš do Bčka, anebo do Juventusu, nebo víš, že prostě nebudeš hrát za nás už si nezahraješ, a nebo půjdeš do Juventusu, tak absolutně chápu, že už teďka nechce se vrátit do Barcelony. Absolutně tomu rozumím a udělal bych to stejný. Ale v momentě, kdy mu třeba doporučili ten přestup a řekli mu, že by mu to pomohlo klubu, ale že samozřejmě je to jeho rozhodnutí, tak v ten moment už je to jako něco jiného a jakože určitě bych to neakceptoval. Ale pokud se k němu... A to jsou věci, které se nedozvíme. Nebo možná od Artura s odstupem času. Takže dokázal bych to pochopit v momentě, kdyby se mu fakt k němu fakt zachovali, takže musíš odejít a nebo v uvozovkách ti vypovíme smlouvu v uvozovkách. No, my jsme v tom podcastu řešili i to, že ho vlastně Barca předala i kvůli financiám a kvůli finančním fair play. A to je opět nějaké vyhodění z klubu, víš, kvázi, že musíš odjít, lebo my něco nesplníme, bla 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 bla. Ako někdo může povedať málo profesionality, na druhou stranu, ak to bylo fakt takto, že ho proste doslova prinútili, aby išiel do Juventusu a on tam ani ísť nechcel, a k tomu pridatajme možno fakt, že je do nového pôsobiska. Za mňa nechcem povedať, že to chápem a tolerujem, ale akože rozumiem mu. Hele, ja práve z toho pohledu, že ho jako z klubu vyhodili, tak z toho pohledu to absolutně chápu a v momentě, kdy to takhle bylo, protože my nemáme, to je právě to, že my nemáme potvrzený, že to tak opravdu bylo. Reálně se mohlo stát, že v Barce mu jenom řekli, hele, budeš tady primárně náhradník. Máme tady De Jonga a plus chcem koupit někoho novýho do středu zálohy. Jo, a to taky mohla být ta situace. A on jenom nechtěl být náhradník, tak přijmul ten Juventus. Urazil se. No jasně, urazil se, ale a to je ta situace, za týhle situace bych absolutně nepochopil a nesouhlasil s tím, že nechce hrát tu vyřazovací část za Barsu. To, že se chce připravit na nový klub, na tomu seru. Druhá část je to, že ho z klubu vyhodili. V momentě, kdy mu řekli, že prostě musíš odejít a neexistuje nic jiného,
v ten moment absolutně chápu Arturovo chování a právě proto hrozně těžko to hodnotit v momentě, kdy my vlastně nevíme, jaká ta situace byla. Určitě ano, můžeme jenom špekulovat. Jo, ale jenom takhle jsem chtěl vysvětlit obě dvě ty varianty. Jo. Takže tak. Máme už tam dál? Další? Jo, můžeš. Mikrák. Můžu dál? Jo. Neapol získala útočníka Lille. Nigerijský fotbalista Victor Osimhen podpísal smlouvu s účastníkem... Jo, počkejte, slovenský, vole. To je ta stávka. Nigerijský futbalista Victor Osimhen podpísal zmluvu s účastníkom najvyššej talianskej súťaže SSC Neapol. 21-ročný útočník si obliekal v predchádzajúcej sezóne dres OSC Lille. Ani jedna strana neuviedla podrobnosti o prestupe, ale zdroj informoval, že francúzsky klub dostane 70 miliónov eur. Talianské médiá uvádzajú, že Neapol zaplatil 50 miliónov eur a aj to by bol rekordný poplatok klubu za prestup. Osimhen strelil v predchádzajúcom ročníku 18 gólov. To je vlastne 70 všetko, mega. Máme. Ja neverím, že to išlo za 70. Schválne, da, pozrime na Transfermarkt. Tam by to mohla byť tá cena nejako... Viktor Osimhen. Lebo on čísla nemá nejaké akože skvelé, že má 13 gólov v League 1. Transfermarketu. Že tam to ešte ani nie je? Hele, on je pořád hráčem Lille na Transfermarketu, ještě to neproběh, jakože není potvrzen. A to je hrozná raketa, ty vole. Nebo jo, hej kámo, fuck it, se tady píše 70. Fíha. Šupano. Tak to je krutý, no. 13 gólov nie je něco prostě, že bychom jako z toho 70... padli na zadok. No to vůbec, jako ve všech soutěžích 18, ale kámo 13 gólů, nebo 70 mega za hráče, co ti dá 13 gólů v lize, je úplná sračka. To je jako, ať se na mě nikdo nezlobí, ale to je... Vo francouzské. No. To je jako, hele uvidíme, jaký bude v Neapoli, ale 70 mega, kámo, to je hrozně moc, jako. To je strašně veda, kámo, to je prostě raketa. To je jako ale nesmyslná raketa úplně. To je až jako úplně ty vole, kdo ti kurva jako, jako 50 by som chápal. To je také, že OK, vieš, že 50, mladý talentovaný je útočník, je celkom fajn, hej, jako však niekto úplný tragéd alebo niečo. No to určite ne. Ale akože 70, to sú hrozné čísla, proste to je... A proste, kamu, reálne, vem si... v minulom roku... Ani nehral League One. On hral proste... čo to je za ligu? Teraz si nie som istý, nechcem trepnúť, či to je asi belgická, mám taký pocit. Jo, belgickú prvú ligu hral v sezóne 18-19 a dal tam 12 gólov. Chápeš? To je absolútne nejaký neoverený hráč. To proste nekupuješ Sancha, ty vole, ktorý už 3 sezóny drtí proste nemeckú Bundesligu v 19-20 rokoch. No jasne, no. To je v píči prostě. To je šílený. Kámo, vem si, jo, že když to přirovnám prostě k Brunovi, ten šel za míň a měl dvojnásobný čísla, nebo možná trojnásobný, trojnásobný asistence, trojnásobný čísla, šel za míň a ještě to byl záložník. Jo. A šel z portugalské ligy. No, ale tak portugalská liga od francouzsky není nějak daleko. No, tak jsem to myslel, tak jsem to přesně myslel. To je šílený. V životě bych za ně dal takovýhle peníze, to je absolutně šílený. Já souhlasím. Prostě 70 mega podle mě koupíš daleko lepšího útočníka. Kámo, za 70 mega koupíš Haalanda, vole. To už asi nie v dnešní době. No dobře, teďka jakož... Asi už nie, ale proste 70 mega kúpiš ďaleko lepších hráčov, podľa mňa. Neviem, no strašne akože zaujímavý nákup. Ale možno im to vyjde, akože ja neodsudzujem Osimhena, proste je to fakt akože talentovaný. Ne, všetko, ale... ja verím také, že môže byť úspešný. Jo, ale... Je to raketa peňazí, je to strašná raketa. Kámo, je to hrozne moc, vem si, že i když bude extrémne moc strieľať gólu, tak ho prodaje třeba za kilo. Jo, presne, lebo ho nepredajú za 200, za 150, chápeš, proste, tam ani nie je šance nejakého extrémneho, akože toho, profitu.
A reálne to, my sa o ňom nemôžeme baviť, že to je akože jednosezónny hráč, pretože on ešte tú sezónu ani nejakú extra nemal. No jasne, když on jakože dal 13 gólov v lize, víš co? To za mě je to absolutně jakože absolutní šílenost. V celé kariéře dal 38. No. Kam kdo... Víš, no, hele, uvidíme, já to taky nechci úplně odsuzovat, protože on klidně může potom vystřelit a klidně může, nevím, příští rok vystřelit. Jo, ale my prostě vycházíme z toho prostě, vycházíme z toho, co je teraz dané a prostě 70 je prostě totální úlet. Absolutní úlet, jakože naprostá šílenost a neříkáme, že nemůže být v budoucnu úspěšný, může, ale za současné výkony, za 38 gólů, on má prostě ty vole 2 miliony euro za jeden gól. Jo. To je a už má 21 rokov, to není 17 roční hráč. Právě, no. 21 to je, prostě, to je prostě Rashford. Jo. Kolik má svaně kámo třeba gólů Rashford? Se podívám. A toto je akože centerfola, to je proste hroťak. To nie je krídlo ako Rashford, to je hroťak. Rashford je krídlo, je teda o rok starší, ale celkem, počkej, kolik má... Rashford má 72 gólů, 38 asistencí, celkově. V anglické lige. Ne, je tam, jsou tam i poháry, jakože, no, a Liga mistrů a tak. No, ale akože v Anglicku. Jo, jasný. Hele, OK, třeba mín třeba 67, že teď koukám, že je ještě 21. Takže minus 5 gólů. No, 67. 67 gólů v Lize mistrů, Premier League a tak dále. A FA Cupu, ligovým poháru a tak. Dohromady. A víš co, je to hráč, který hraje primárně jako na křídle, no. Jo. No, OK. Jdu dál. Sedmička. Rodgers hodnotí sezonu Leicesteru. Po dvou ročnících v řadě, zakončených na 9. místě, šli v létě 2019 do další sezony s cílem opět uhájit elitní desítku. Plán fotbalistů Leicesteru se ale rychle zvrtl. Od 6. kola se nepřetržitě drželi v elitní čtyřce. Rýsoval se druhý postup do Ligy mistrů, ruku v ruce s tím druhý největší úspěch v klubové historii. Samozřejmě až za legendárním titulem z roku 2016. Ještě po 36. kole byly lišky na 4. místě, až v poslední zápas sezóny přímý souboj s Manchesterem United sebral svěřencům Rodgerse vstupenku do milionářské soutěže. Musíme zvýšit ambice a zlepšit soudržnost práce, ale máme spoustu prostoru na zlepšení a rozvoj do příští sezóny. Což řekl vlastně Rodgers. Dále připomněl, že jeho mužstvo se dostalo až do semifinále ligového poháru a čtvrtfinále FA Cupu, což jsou pro tým velmi solidní výsledky a že 5. místo v Premier League je druhé nejlepší umístění v historii klubu. A zároveň teprve po druhé v historii klubu jdou do evropských pohárů. Poprvé to byla Liga mistrů, teďka je to Evropská liga. Každopádně ten závěr sezony ze strany Leicester byl určitě hodně špatný. Tam jako to prokaučovali opřímně. Kdyby se mě někdo zeptal před karanténou, tak já bych si nedovolil říct, že Leicester nebude v Lize mistrů. Nedovolil to, to jsem přesně chtěl povedat. Pamatám si, že jsme robili nějaké, aj my se bavili v nějakom podcastu, že vlastně budu bojovat, mi hovorili, že tři mužstva o to jedno místo. Mm-hmm. Myslím, že tam vtedy bol ešte celkom vysoko. Ešte Arsenal bol celkom nedostrel, alebo kto, niekto tam bol ešte, alebo Wolves boli nedostrel. A proste tri mužstva, ten, alebo Sheffield. Sheffield to bol. Jo, Sheffield to bol a sme hovorili, že tri mužstva na jedno miesto, lebo že Leicester hovoríme, to už musí uhájiť. A nakoniec oni to proste prekaučovali celé, no. Škoda. Prokaučovali to, no. Je to pro ně určite obrovská škoda, ako... A i tak ako výborná sezóna, i tak na tom môžou stavieť, i tak ako... Fantastická práce Rodgerse, to je naprosto bez debat, bez ohledu na to, jak ta sezona nakonec skončila, nebo jaký měla finish, tak práce Rodgerse, absolutní fantazie a to co dokázal s Leicesterem za jednu nebo za jeden a půl roku, tak je za mě vynikající a zaslouží si obrovský respekt. Teraz sa na to tak pozriem z jedného pohľadu, možno im to uškodí to, že nie sú v Lige majstrov tak, že vlastne niektorí hráči im odídu, že si ich nedokážu udržať. Dajme tomu, že neodíde iba jeden hráč, dajme tomu ten Madison alebo ten Chilwell. Madison podepsal novou smlouvu už, myslím. No a proste, že neodíde jeden hráč, možno odídu dvaja nejakí kľúčoví hráči. Na druhú stranu, hrali by Ligu majstrov, ten káder nemajú tak široký, proste krajní beci, stopéry majú dvoch, vieš, a tak ďalej. Sorry,
tady ti do toho skočím, to, že budou hrát v Evropskou ligu, je pro ně podle mě mnohem horší. Proč, ale můžu hrát s Bčkom? Pokud budou hrát s Bčkem, myslíš, že Leicester bude hrát Evropskou ligu s Bčkem? Tak nedávalo by smysl, že by to hrali s Ačkom. Já to berem už tímto štýlom, víš, že prostě pro ně bude ta Premier League daleko atraktivnější. Jako to jo, ale vím si, že Leicester je podruhý ve své historii v evropských pohárech a myslí, že prostě vypustí tu Evropskou ligu, jakože nebude zajímat, to si nejsem úplně jistý. Podle mě to nebude úplný Bčko, bude to kombinace, nebude myslíš? To možná úplně dokonalá sestava, ale myslím si, že minimálně v těch prvních zápasech to určitě bude kombinace toho, že bude třeba 6 hráčů ze základu a 4 z lavičky plus golman. Tak já jsem to bral už automaticky, že tím štýlom, že oni prostě tu Evropskou ligu jakože vypustí, soustředí se na tu Premier League. Já bude hrát, si to nemyslím. Tomu, no, nebude jako... hrát Wardy na útoku, ale bude hrát Iheanacho. A tak také to nějaké. Jako. A bude hrát Pride v středě pola, víš, nebude hrát Tielemans. A tak dále, no. No jasný, jakože za mě tam budou určitě nějaký takovýhle změny. A třeba právě šetření Wardyho tam pravděpodobně bude, protože už je starší, že jo. Mm. A stejně tak možná šetření Evnce. Ale myslím si, že ty hráči jako Soyuncu, Madison, Chilwell, Tielemans a tak dále, tak myslím si, že to nejsou hráči, kteří úplně tam budou jakože šetření. Neříkám, že nebudou nikdy protočený, ale jenom tím chci říct, že nemyslím si, že by to úplně vypustili, protože podle mě pro Leicester to bude obrovská věc hrát Evropskou ligu. Jako. Záleží od toho, jak dostanou skupinu, hej? To je další. Určitě. Určitě. Teoreticky by mohli vypustit zimu. Teoreticky jo, v momentě, kdyby dostali hodně jednoduchou skupinu, tak určitě, ale v momentě, kdy začne skupina a vyhrou první tři zápasy, tak přirozeně ty další tři zápasy už můžou šetřit a můžou tam dát úplně náhradníky, ale já nevěřím tomu, že Leicester půjde od prvního zápasu s totální lavičkou do Evropské ligy, tomu jako fakt jako nevěřím. Nemyslím si, že to bude úplně stejná sestava. Dávalo by to celkom smysl. No dávalo by to jednoznačně, já bych to takhle udělal, dávalo by to jednoznačně smysl, ale za mě to bude nějaká kombinace toho. Protože pozri se na ostatné týmy, dajme tomu, bude tu teraz United, City a tak. Jednak United, City ještě budou hrát Ligu majstrov, Evropskou ligu, sezóna začíná, ale respektive Ligu majstrov, sezóna začíná prakticky hned. Leicester má teraz volno. Potom přijde september, ten program bude brutálně nahustený, ale že šupa nahustený, a prostě ty týmy budou unavené, protože ber si, že sezóna už beží od mája, jako keby. OK, bude tam nějaká pauza, ale ta sezóna beží od mája. A právě to by mohl Leicester využít, že prostě vykašle se na celou Evropskou ligu, soustředí se len na tu ligu a ty týmy jako City, Chelsea, oni prostě budou hrát tu Ligu majstrov. Víš, a že to by mohlo být pro ně taková výhoda, že skašleme celou Evropskou ligu, soustředíme se na Premier League s nejlepším týmem, s nejlepšími hráči. Alebo podľa mňa rotácia bude v tejto dlhej sezóne hrať akože veľkú rolu. Souhlasím. Mne to určite dáva smysl. Ja s tým úplne souhlasím. Ja s tým naprosto souhlasím s tým, čo říkáš. United Ligu majstrov nevypustí. City tiež nie, Chelsea tiež nie, vieš. Nikto nevypustí. Oni majú širšie kádr, akože ten kádr, tie týmy, hej, akože United, Chelsea a tak, ale zas nemajú tak ten kádr široký ako City, že proste môžu postaviť dve Ačka, proste oni to nepostavia. Jakože United a Chelsea nemají širší kádr než Leicester. To, že tam mají hráče, jo, neznamená, že tam, víš, že... Kvalitativně. Přesně tak, podívej se na druhou sestavu. Teď nehráli hráči jakože základní sestavy. A jak vypadala ofenzíva United? Že James Pereira, Lingard, Igalo? Mata a Igalo. Přesně, to jsem myslel, že oni ty hráčů mají, a jo, Pereira ale prostě střídal, kvalitativně sorry. No jasně, a kvalitativně, v čem je horší Albrighton, Gray a i Iheanacho? V ničem, absolutně v ničem, ale. Takže United nemají, právě naopak, United mají jenom základ, oni mají naprosto tragickou lavičku. Tam jako jediný na lavičce, kdo je použitelný, je McTominay. A to je ještě střední záložník. Jo. A koho jiného tam chce, dobře, ještě Williams na obránce. Ale směrem dopředu, není tam United absolutně nikdo. A tam není nikdo použitelný, jakože. Právě proto bude tak klíčový, aby přišel Sancho. A to stejný Chelsea. Koho chceš jako dát v Chelsea? Víš, že v Chelsea máš, dobrý, budeš tam mít teďka, bude, dejme tomu, Ziyech bude hrát zprava, Pulisic asi zleva, OK, ale kdo máš jako za ně náhradu? Je tam OK, Hudson-Odoi, dobrý. Ale víš, potom dobře, Abraham, taky kvalitní, ale není to tak rozdíl, víš, že co ukázal třeba Odoi za svou kariéru? V čem je lepší jak Gray?
víš? Právě, takže nemyslím si, že by Leicester měl nějak horší lavičku, než možná v těch velkých klubech jsou ty hráči víc ceněný, že teďka, když by někdo šel z Leicesteru, tak půjde do Wolves, teda sorry, do Watfordu, ale když někdo půjde z United nebo z Chelsea, tak půjde do Wolves. Takže možná tímhle stylem, ale jinak jako James je naprostý průměra, který hrál druhou ligu, že jo? Já jsem úplně souhlasím, a to jsem chtěl jakože přesně povedat, že oni jednak ty kluby budou muset točit, respektive co by mohlo jakože uberat body, protože oni budou točit ty velké kluby. Na druhou stranu to Bčko není až tak silné, čiže ztrácet body jakože určitě budou, prostě United to o tom nepochybuje. Na druhou stranu Leicester, keby vysloveně se soustředil s tými, dajme tomu 13, 14 hráči na tu ligu, tak by mohli uhrát fakt kvalitný výsledok. Naprosto souhlasím, jenom nemyslím, já s tím úplně bych se pod to podepsal, ale jenom nemyslím, že se to stane. Víš, že ten tlak fanoušků, mohlo by, ale ten tlak fanoušků podle mě bude i právě, a nejenom fanoušků, ale i médií na to, aby prostě šli dál i v té evropské lize, no. Co může být velká škoda, no. Benzema myslí na Ballon d'Or. Benzemu podpořilo, jo, to je zase slovenský, kurva, pojď. Benzemu podporilo množstvo ľudí ako kandidáta na získanie tohto ročnej Ballon d'Or, ale France Football toto ocenie na tento rok zrušil. Samozrejme myslím na zlatú loptu. Odkedy som bol malý, ale nie som ňou posadnutý. Neznepokojuje ma to, ale keď ste konkurencie schopný, je normálne myslieť na to. Nikdy som sa sám seba nepýtal, či som najlepšou devinou na svete. Odpovedal na otázku, keď sa ho pýtali, či je najlepšou devinou na svete. Myslí na to, že budem najlepším hráčom na svete bez ohľadu na to, či s číslom 9 alebo s číslom 10 alebo akékoľvek iné číslo. Na otázku o tréneroch, ktorí mali najväčší dopad na jeho kariéru, Benzema odpovedal: od každého som sa niečo naučil. Mourinho, Ancelotti, Guerin, Zidane. Všetci mi niečo dali. Kamo, co má Benzema spoločného se zlatým míčem, fakt neviem, vole. Ani ja. Ja Benzemu brutálne cením. Jakože já taky, ale na zlatý míč by tě to ani na jednu sekundu určitě nenapadlo. Určitě ne, ale jakože brutálně ho cením. Za mě Benzema fakt nedoceněný hráč, který určitě toho veľa schytal, ale keď se podrží na jeho gólové štatistiky, gólové ty čísla a všetko. Jedno odbyl mal také, že fakt toho pálil brutálně veľa. Že fakt to bylo také, že pff, Benzema, víš, už ty kokso. Ale posledné roky fakt klobuk dole. Já souhlasím, jakože za mě Benzema výborný útočník, ale nedal bych ho ani do top 5 na světě, na to, že abych přemýšlel nad tím, že by měl, bych ne, přemýšlel, jestli vůbec bude v top 10, že jo? O tím si nejsem třeba vůbec jistý. Do desítky na druhou stranu asi. Asi jako jo, asi možná nějaký. Určitě ano. No určitě si nejsem jistý, jakože když projedeš útočníky, ale pravděpodobně jako jo. Jako můžem se klidně podívat na útočníky schválně. Ale jakože bych si byl naprosto jistý, že. Ale otázka, ako to budeme hodnotiť, vieš, hodnotíme aktuálnu formu, hodnotíme nejakú trílky. No ako ja, i když som dal podľa mňa, neviem, jaký hráče som vyššie som dával, jak som dial, ale mám taký pocit, že som tam nedával Benzemu do tých 10 nejlepších. Máš mikrák zase vyplej. Ja viem, lebo som hľadal toho Benzemu a keď napíšem, tak mi to stále mutne. No kámo, nedal bych ho do desítky, určitě ne. Ne? Tak už teďka koukám na ty jména, jo? A i neříkám jako, že takhle je pořadí, ale vem si jenom, že Ronaldo, Mbappé, Kane, Werner, Icardi. Tak ale Kane nemůže dát za podle formy Kane nemůže dát před Benzemu za poslední dva roky. Kámo, tak jako jestli bys dal Benzema toho nastřelal oveľa viacej. Ty vole, jako Kane byl letos zraněný, OK. Ale a minulý rok. Kámo, Kane byl letos zraněný a stejně má víc gólů jak Benzema. Má 24, Benzema má 21, že jo. Jakože a to nepočítám, jako Kane nemůžeš absolutně srovnávat s Benzema, jako sorry, ale ty vole. Kane, ty vole, to podle mě jako je trošku jinde, no. Má schválně Benzema.
Ako Ronaldo, Leva, Aguero. Mbappé, Auba. Keď hrá tam ako útočníka. Tak sopro. Icardi. Icardi, Haaland. 7 hráčov mám zatiaľ. Immobile. Dáme Kane 8. Immobile taky tam určitě musí být. Poslední dva roky má 30 plus gólu. OK, možná na to 10. místo, že bychom ho dali jako před Lukaka. Ale kámo, Lukaku má letos prostě 30 gólů, že jo? Otázka, jako to berieme. Aktuálna forma, dlhodobejšie hľadisko. Napríklad Immobile, OK, jasne. Brutálne čísla, vyhľa za tú kopačku. Na druhú stranu, presadil sa tak iba v tej talianskej lige. V Láciu, vieš, vo veľkoklube sa nepresadil. Ťažko, ako musíme si tam nejaké presné, vieš, meritko, akože, ako to budeme hodnotiť. Ťažko povedať. Vieš, Lukaku v United, OK, nehral zle, dával góly. Na druhú stranu, ja sa nastále, keď sa budem pozrieť ako komplex, nejako hráča, tak za mňa je to proste len fakt ten, vieš, proste ten Lukaku. Neviem, ako ti to... Chápeš ma? Ja s tým souhlasím. Kvalitami, všetkými, proste... Benzemu by som dal radšej ako Lukaku a do týmu. To si nejsem úplne istý, na druhou stranu bych neřekl, že bych chtěl radšej Lukaka než Benzemu, ale nevím, no. Záleželo by na skladbě celého týmu asi. Jo. Ale, hele, takhle jakože do top desítky možná na to 10. místo bychom ho jakože možná dali. Ale jakože v top 5 se v žádném případě. Top 5 a to, že by přemýšlel na zlatý míče úplně jako mimo. Jo, ale zájme do top desítky asi ano. Je tak pozor na ty jména, co mi tu vyskočili. No. Prostě o Benzemu cením aj to všetko, čo má za sebou, aj prostě tak to nejako asi. Ne, souhlasím, jako pokud jsme brali, dejme tomu desetiletou kariéru, tak jednoznačně. Tam jako určitě. Stopro, protože ty hráči jako Werner, Haaland, se mu prostě rovnat jako nemůžou, že jo, ty prostě hrajou chvilku. Ale v nějakým, asi jako OK, dejme tomu v horizontu nějakých 5 let, tak bych ho dal do té top desítky. Určitě. Devítka, Grant. Skončí čtvrtý já, byl bych poslán na Sibiř. Avram Grant zažil v Chelsea vrchol své trenérské kariéry. Třebaže v londýnském celku strávil necelý rok. V září 2008 nahradil Joseho Mourinha a dovedl Blues v dané sezóně ke krásnému druhému místu v lize. A co víc, poprvé v historii klubu dotáhl do finále Ligy mistrů. Leč kvůli prohranému penaltovému rozstřelu dopadlo neúspěšně. Přesto se po sezóně pakoval. Klub chtěl najít nového kouče, pod nímž klub bude hrát úspěšný a atraktivní fotbal. Sám Grant však chtěl v Londýně skončit. Jednak mu vadil tlak, jaký byl na něj vyvíjen ze strany klubu, a po osobní stránce se v britské metropoli také necítil dobře. Nyní je však Chelsea trochu jinde. Majitel Roman Abramovič chtě nechtě musel slevit ze svých nároků a tak je úspěchem i čtvrté místo, které v uplynulém ročníku Premier League Blues pod vedením legendárního Franka Lamparda získali. Nutno ale podotknout, že bez velkých posil, po odchodu Hazarda, s děravou defenzívou a atraktivním fotbalem. Kdybych Romanu Abramovičovi před lety řekl, že pro nás bude dobré čtvrté místo, pravděpodobně by mě poslal na Sibiř, vtipkoval Grant. Následně Lamparda pochválil. Vzhledem k situaci, jaké čilil, je čtvrté místo dobrý úspěch. Je to jeho první rok v Premier League a řídil svůj tým velice dobře. Grant vedl Lamparda jako hráče a už v té době si byl vědom, že se z něj stane časem dobrý trenér. Byl vždy skvělý vůdce. Když jste s ním mluvili, měl jiný pohled na fotbal. Skvělí vůdci byli i Drogba, Terry a Balak. V mém týmu bylo spoustu skvělých vůdců. V první řadě bych začal poslední větou, ne v jeho týmu, ale v týmu Mourinha. Grantův tým to nebyl, byl to tým Mourinha, který si Grant vypůjčil na část jedné sezóny, ani ne na celou sezónu. Takže v týmu Mourinha bylo spoustu vůdců, to je pravda. A jinak na začátku úplně ne, jsem si říkal, ty vole, že to bude úplně nějaká, jakože prostě nesmysl. A nakonec to dává smysl, hodil tam jeden vtípek, takže za mě úplně souhlasím s tím, co jako Grant říká. Dává to smysl. Teraz pozrám na jeho kariéru, lebo on se mi tak dost vytratil z této
akože zo scény a teraz pozerám, že on vlastne po Chelsea sa stal akože riaditeľom Portsmusu, potom sa stal jeho manažérom opäť dočasným, potom manažoval West Ham. Tak to vôbec neviem. Ten Portsmus som vedel, ale West Ham už vôbec neviem, že tam bol. No. West Ham a potom chvíľočku manažoval Partizan Belehrad, mal s ním dobré čísla, ako pozerám, 2,19 bodu na zápas. Potom bol technickým riaditeľom nejakého týmu, ty vole, v Thajsku, potom manažoval Ghanu, to som tiež nejako úplne, a teraz je momentálne, respektíve bol technickým riaditeľom nejakého North East United v Indii. Ty pičo, tak to je kariéra. Okay. Akože finančne sa určite nebudem... Zvláštne, pretože... No. No, finančne určite nie. To je, ako si myslím. Ale na to, že dostal akože Chelsea do finále Ligy majstrov, tak je to také, že... Jakože jo, ale... Divný priebeh. Čakal by som niečo iné. Ale za mňa taky, abych čekal takový průběh, že půjde do nejakého klubu většího a tam vyhoří. On podle mě věděl, že na to prostě nemá. Víš jak, že... To byl prostě Mourinhův tým, který jenom byl vyždímaný psychicky. A to je něco, abych to přirovnal i k té situaci Solskjaera. Víš, že ten tým byl vyždímaný jako psychicky, Solskjaer je převed a najednou začali jakoby vyhrávat. Ale jinak ten tým byl fakt jako brutální tehdy. Ten tým, který měl Mourinho a který Grant přebíral, to byl extrémně silný tým, ale jakože brutálně silný. To fakt jako... Tehdejší tým fakt byl top a byl to jeden z nejlepších týmů na světě, takže ono zase dostat se tam s nima... Neříkám, že to bylo jednoduchý, to v žádném případě ne, protože Mourinho sám to nedokázal, že jo? Ale měl tam prostě udělanou práci od někoho jiného a on už potom jenom vlastně s tím půl roku jako pokračoval, no. A myslím si, že pro něj úplně ideál, víš, že nebyl právě pod nějakým velkým tlakem ve velkých klubech, ale vzal si takhle tu Thajsko, Indie, měl chill, hezký peníze a tam byl relativně v klidu. Šik, chci zůstat v Lipsku. Měli jsme, aha, to je vlastně tvoje téma. Měli jsme skvělou sezonu, věřím v tento tým, v trenéra a jeho filozofii. Líbí se mi styl fotbalu, který po nás vyžaduje. Věřím, že můžeme bojovat o ligový titul. Navíc hrajeme Ligu mistrů. Vše sedí perfektně. Není to, jako bych nevěděl, co bude po lize mistrů. V podstatě mám v Římě kontrakt na další 2 roky, záleží ale na tom, jestli Lipsko s AS Řím najdou řešení a dohodnou se. Není to v mých rukou, řekl Patrik Šik. Takže já věřím tomu, že Páťa zůstane v Lipsku, snad se dohodnou finančně a... Jenom věřím tomu, že prostě... Za mě to jisté nie je, no. No tak jistý to není v žádném případě, to jako vůbec není ničím jistý. Tam... My jsme se o tom bavili jako párkrát v podcastu a prostě záleží, jestli Lipsko bude chtít dát ty peníze. Šik už pro ně není nejmladší, pořád je to mladý fotbalista, ale Lipsko prostě nakupuje 20letý hráče, no a Šikovi je přece jenom 25, to je 5letý rozdíl, no a... Uvidíme, já doufám, že jo, už jenom vzhledem k tomu, že odešel Werner, tak mu to hodně, hodně pomáhá, že odešel Werner a když by odešel i Páťa, tak by museli brát 2 nový útočníky, víš, a museli by se tam sehrávat 2 noví, takhle už tam mají aspoň toho Páťu, který je zvyklý na ten tým a hostoval tam rok, že jo, a jenom k němu by vzal 1 nového útočníka. Takže já věřím, že zůstane, ale jistý není vůbec nic. Jako prachy za Wernera můžou zahrát rolu. Na druhou stranu z týmu neodjde Upamecano, podpísal nový kontrakt, tam se nějaké prachy opět ztratí. Těžko povedat, no. Či prachy z Wernera budou reálně prachy za Šika. S tím si nejsem si tím tak jako jistý. Za Wernera hlavně kolik daleko, 60 nebo kolik, ne? A Šik stojí, no, Šik... A za Šika musí dát 25. 25 byla ta výkupka, ale oni tam právě, že bylo tam něco takového, že 28 nebo 27 byla výkupka, Řím požadoval 25 a Lipsko chtělo nabídnout 20 a teď se chtějí někde sejít, no. Takže asi taková je realita. Já si myslím, že něco okolo té 20, že kdyby to mělo být 22, 23 mega, tak je to pro obě dvě strany výhodný. Lebo čudu, ako už niečo dojem sa Lipsku, že proste nechcú dať... Jak pro Řím, tak pro Lipsko, tak i pro Páťu. Ale jestli se to stane, uvidíme. Akože, ja sám neviem. Ale doufám, že jo, hodne, hodne to Páťovi přeju, aby mohl zůstat v tom Lipsku, protože tam by mohl vyrůst a tam by mohl jít zase jako hodně nahoru, no. Ale niečo dojem sa Lipsku, že proste nechcú dať skoro tých 30, pretože... Ty ma nepočuješ?
Asi ma nepočuješ, no. Si tu? Si ma nepočul? Asi ti to padá kluku. Jo, ale můžeš dál, jakoby slyším to, jenom to vypadlo to teďka, už to naskočilo zpátky. Coutinho nevylučuje zotrvanie v Barcelone. Keďže Liga majstrov sa bude hrať až do 23. augusta, pre hráčov ako Coutinho bude dovtedy ťažké spraviť nejaké rozhodnutia. Teraz sa sústredí na to, aby postupil so svojím tímom cez Chelsea. Potom sa budú koncentrovať na Barcelonu, vyjadril sa hráčov agent. Nie je tajomstvom, že sa Filipe chce vrátiť do Anglicka. Tu ligu miluje, sedí mu štýl, rád by sa tam vrátil. Povedal to vlastne hráčov agent. No a na záver agent však dodal. Coutinho určite nie je proti tomu, aby zostal v ďalšej sezóne v Barcelone. Uvidíme, no, jakože v Barcelonu bude rozhodovat asi Setién. Či si toho Coutinho chce nechat? Za mě nebude rozhodovat Setién, ale za mě bude rozhodovat, jestli ho někdo v Anglii dokáže zaplatit. V momentě, kdy ho někdo dokáže zaplatit, tak Coutinho určitě odejde. Pokud někdo bude mít zájem. Za mě je Coutinho celkom fajn řešení pro Arsenal. S tím, že mohli by ho možno chcít na hostování. Okay. Otázka, či by Barsa chcela pustiť Coutinho opäť na hosťovanie. Možno áno, ale určite by tam dali už nejakú povinnú klauzulu, a nie len takú dobrovoľnú, ako dali no, v prípade Bayernu. Tak povinná klauzula je proste přestup. To jo. Ale pre Arsenal je to také oddialenie toho nákupu, vieš, že môžu možno investovať, dajme tomu do stopéra, kde to potrebujú, alebo niekde inde. Ale Coutinho a Arsenal je za mňa spojenie, ktoré by mohlo padnúť. Či myslíš, že nie? Být Coutinho do Arsenálu. Hodně velký downgrade. Jako. Myslíš, že má naviac? Jako za mě určitě. Nevím, no, přece jenom v tom Liverpoolu hrál fantasticky. Jako, vím, že teďka už jako, že se mu nedařilo ani vlastně v Bayernu, ani v Barceloně, ale kámo, zase Arsenál. A na druhou stranu bude mít Arsenal peníze, že Coutinho nebude levnej, ten bude stát minimálně těch 60. Kolik myslíš, že bude stát Coutinho? Já osobně bych se mi dal víc jako 40. Otázka, kolik bude stát, jakože dovedu si ho určitě představit i v Premier League, jo. Jakože dovedu si ho tam představit určitě. Ale jako, víš, kde si ho víš představit Coutinho? Nikde moc ne, no. Nevím, to je teďka je to takový, jakože na... Za mě ten Arsenal dává fakt smysl. Smysl určitě dává, otázka je, jestli budou financovat. Arsenal Medizona nekoupí, Grealish bude stát těž hroznou raketu peňazí, aj keď ten by těž dával smysl, ale fakt ten Coutinho na hostování s nějakou povinnou opcí na 40 mega pre Arsenal. Dává smysl za mě. Dává smysl. No. OK. A poslední téma, co tu máme, Eddie Howe po sestupu do druhé ligy končí jako manažer Bournemouthu. Cherries, který se drželi mezi anglickou elitou 5 sezon, opuští klubová legenda po 25 letech. 42-letý Eddie Howe v jeho anglickém klubu zahájil hráčskou kariéru, přičemž odešel pouze na 2 roky, během níž vystřídal Portsmouth a Swindon Town. Následně ve známém prostředí zahájil v roce 2008 manažerskou dráhu, po 3 letech si odskočil do Burnley, záhy se však vrátil a postupně se s Bournemouthem slavil jeden úspěch za druhým, když během 6 let postupil z League 2, což je čtvrtá liga, až do Premier League. Ani ve velké konkurenci si skromný celek nevedl špatně, přičemž maximem Bournemouthu bylo 9. místo ze sezóny 2016-17. Letos se však Cherries nevyvedla druhá polovina soutěže, načež se ze sestupového pásma nedostali ani výhrou v posledním kole na půdě proti Evertonu v Goodison Parku. Bournemouth se s největší anglickou soutěží loučí po 5 sezónách a zároveň s tím po neuvěřitelných 25 letech, které v klubu strávil jako hráč a manažer, odchází Eddie Howe. Poté, co jsem v klubu strávil 25 let jako hráč a manažer, je tohle rozhodnutí, které jsem učinil společně s klubem. Jedno z nejtěžších v mém životě, rozloučil se Eddie Howe. Přestože láska k Bournemouthu mě navždy zůstane, společně cítíme, že nastal správný čas, aby se klub vydal novým směrem. Věřím, že jde o správné rozhodnutí. Takže tak, no, jedna velká éra končí a uvidíme kam povedou kroky Eddieho Howea.
Doufám, že do West Hamu. Taky doufám. Taky přál bych to West Hamu o hodně, jakože pro ně by to byl výborný manažer a vynikající krok. Dlouhodobě vsadit, konečně dlouhodobě vsadit na trenéra, který má koncepci. A zároveň i pro Eddieho by to byl velký jako upgrade, pokud by mu pokud hlavně co právě, financí, pokud by mu dali právě, určitě, víš, že pokud by oni nekupovali hráče, který nakupují doteď, že tam random jako vždycky koupí, ale že by nakupovali hráče s nějakou koncepcí, tak pro Eddieho by to byl velký upgrade a za mě by tam víc mohl ukázat své schopnosti. Mně se práce Eddieho hodně líbí. Ale mě určitě, ale museli by mu dát fakt priestor a čas. Určitě. A to vůbec dajme tomu absolutně no nevěřím. Ale keby se zmenili, tak ano. Bylo by to skvělé. Prostě z nějakého koncepčního hlediska by to bylo prevezem konečně nějaký logický ťah, ale už aj keď ho akože angažuju, já nevěřím, že mu dají čas. Uvidíme. Já taky jakože spíš se přikláním k tomu, že ne, než jo. Ale vždycky je, jak já říkám, je potřeba kurva. Je potřeba věřit. A já věřím tomu, že je to možný, neříkám, že se to stane, nevěřím tomu, ale už jenom i s ohledem na Tomáše, který vlastně je ve West Hamu, tak bych si to hodně přál, aby tam byl Eddie. Víš, aby ten klub posunul někam výš, protože z moje jsem se neposunul výš. Jo. Neposunul, zachránil tak, se, ale neposunul se výš. Cíl West Hamu nemůže asi být záchrana s hráčima, který mají. Takže tak. Máme všechno, takže tak. Hele, jenom na závěr ještě úplně, zase jsem to chtěl říct na začátku a zase jsem na to zapomněl, ale s těma, zkoušeli jsme včera s Vilkem ty streamy, jakože bychom jeli i na kameru počas zápasu, že bychom v uvozovkách komentovali zápas jenom naším stylem a nemohl by tam být vidět samozřejmě obraz toho zápasu, tak pravděpodobně tenhle týden to ještě jako nestihneme. Co je dneska za den vlastně? Kamo, my vlastně nahráváme rozkecáno až ve čtvrtek? Ok. No to je jedno, já jsem myslel, že třeba pondělí, já jsem vůbec nevěděl, že je čtvrtek. Ne, je čtvrtek. Ok, dobrý, tak ono to vyjde to asi v pátek nebo v sobotu, tenhle podcast. No, každopádně příští týden to by měla, v pátek je Liga mistrů, ne? Příští týden. Nebo kdy je Liga mistrů? Útorok. No tak, no a dobrý, ale kdy my až budeme, že my úterý, středa nestreamujeme, ne? To si v práci a ve čtvrtek, pátek streamujeme, ne? Ne, útorok. Útorok nie som v práci. Ani v stredu nie som v práci. Štvrtok nestreamujeme a piatok, sobotu, nedeľu streamujeme. Okay. No, to je jedno. Hele, ako ja by som to v útorok to ešte asi dáme do uzavrenej skupiny. Skúška. A v tú stredu, ale sme povedal. Říkali, že pôjdeš, aby si mohol na to finále, na to semifinále, ne? Že si to vyměníš. No ale my jsme se tam potom dohodli, že ještě nemáme to outu. Vyřešíme to off, protože nechápem se teďka, ale to hele, uvidíme, nevíme jaký zápasy příští týden, ale určitě o víkendu už pojedeme jakoby stream. Určitě, pátek, sobota, neděle. No v neděli se nehraje, ale pátek, sobota určitě. A my jakože uvidíme, jestli pojedeme s kamerou, to se ještě musíme vyzkoušet. Ale jelo nám to s kamerou a uvidíme. A potom jak tohle vyzkoušíme i veřejně, tak potom už bychom tohle dělali vlastně příští sezonu na všechny velký zápasy. Teďka na tu Ligu mistrů je to takový jako test mode, že chcem to vyzkoušet a prvně to zkoušíme v uzavření a chcem to zkusit i veřejně, ale v momentě, kdy to pojede, tak tohle jako bude náš asi nejčastější content, že se prostě 2 hodiny budeme bavit během zápasu. Uděláme nějaký předzápasový studio, poločasový, pozápasový, plus se budeme bavit během toho utkání, takže vždycky nějaký 2-2,5 hodinky jako si užijete a bude zábava a tak. Takže a snad s nějakými hostami. Že snad s nějakými hostami. Jo, taky určitě, že jakože tu Ligu mistrů jdeme asi bez hostů, ne? Že to asi nebudeme tam nikoho volat, ne? Či? Myslíš už teraz? No. Ne, to si ještě půjdeme sami. No. Že dojedem to sami, tu Ligu mistrů asi dáme sami od příští sezóny. Bychom tam postupně začali právě volat i nějaký lidi, jako jak jsme měli společní podcasty s lidma na různý týmy, tak bychom takhle mohli společně komentovat jakoby ty zápasy a vlastně bavit se u toho, no. Což by mohla být jako dost randa vlastně. Zase na to těším. Víš, i s těma lidma, co budou mít emoce u těch svých oblíbených klubů zase.
To by bylo cool. A na to, já se na to hrozně těším, třeba jako, že tenhle koncept mě extrémně baví, takže já se na to brutálně těším a dám, jo, ještě jedna věc. Řešili jsme chat, ne? A řešili jsme v chat, že jak to budeme dělat, protože bylo by hrozně složitý, že ten chat by byl zaspamovaný a nevěděli bychom co číst, tak ještě to musíme jako nějak vyřešit konkrétně, ale pokud to půjde, tak chat bude jenom pro lidi v uzavřené skupině. Že ten chat během těch streamů, že normálně streamy pojedou veřejně, budete se na to moc podívat kdokoliv, sledovat to a tak dále, ale ten live chat bude jenom pro lidi v uzavřené skupině, to znamená, že kdo bude v uzavřené skupině, tak nám bude moc dávat otázky během toho zápasu a tak dále. Takže tak, je to všechno a Vilko, ukonči to. Ahojte. Pa, pa. Nepovežujte. Mějte se přesně tak, jak chcete. Pa. Čau tě.